tady máme Vlastu Daniela. Co? Vlastina Daniel, Lubořezík, Kacího Rampe, Pastříku, jejde, tady se to chystá. Počkej, to je napitý, je. Jak jsem říkal, dneska neprší, budu dneska suché, jo? Tam je to úplně jistý. Tak, tak ještě jedno, vlastně tu. Ale tam ještě někdo tam má a to je asi Vruška. Ano, to je Vruška, Velárie. Dcerka. A dcerka, Martinka. A to je jaký závodnice? Samozřejmě, a Velárie bude taky, se tady podívej. To je jasný, všichni, tady si kouká na ten tvůj pohár, který je dnesný večer. No samozřejmě, ale stálo to za to a dneska... Martino, říkáme, že pauzíruje, že když se vrátíš do toho vydávství auta. No tak ještě rok má hájenej táta, jakož vytváříme novou posádku, takže uvidíme, no, takhle to se to nepovede, ale příští rok by třeba mohlo. Ale spíš, za dva roky to vidí, no. Příští rok aspoň tak příští, ne? Ale kdy děda musel se rozkojit, a pak možná to půjde. Já to dám. Tak jsme hodně zvědavý. A se uslyšíme ten motor, teď ho neslyšíme. To je opravdu divočák. Já myslím, že Vlastřík chtěl jíst na startovat na cílovou rampu něco v podání Emila Trinera. Cílový zpět, další sympatické domácí rodice. Závěr soutěže byl dobrý, já jsem tady chtěl postříkat hlavně Karla Matu, protože to je takový blázen, který do mě vrtal, až jsem mě uvrtal do toho, že vlastně jsem součástí té rally každý rok a víc a víc a víc. Takže nakonec jsme tady Martina, jestli jsme spolu, no a takže právě proto jsem ho chtěl postříkat, on mě předešel, jo. Proto si říkáte omlouvám, ale zároveň jsem rád, že si mě do toho uvrtal.